Čau. Po 3 týdnech nic nedělání a 2 týdnech sedění doma v době karantény jsem vyběhl tady za barák na kopec. Jo. A to jsem já, Mikesy, kdybyste mě nepoznali pod tou rouškou. No teď jak se mám nasadit zpátky, jo. Tak jo. Tak jsem vyběhl tady za barák na kopec. Zkusíme si dneska něco jednoduchého, protože nevím, jestli to zvládnu já nebo ne. Napadlo mě, kolik dáte kliku za 10 minut? Uvidíme, co z toho vznikne. Jdem na to. Je dobrý to nepřehánět, protože 10 minut klikovat, to byste se zrujnovali na týden. My potřebujeme zítra pozítří dělat další challenge, jo? Takže opatrně na to, nepřeříňte to. Máme za sebou 2 minuty, 50 kliků, takhle to nemůžu dělat dál, takže zvolníme tempo trošku. Týdny bez cvičení jdou znát. No že jsou, ty vole, já to ani nepočítám. 60, 70 za 4 minuty. Musím si trošku odpočinout, tak mě prdne. Minuta do konce, mám 90. Jole, to je těžký. Deset minut za mnou. Nevím, jestli tam něco vidíte. Jestli jsem dobře počítal, což si myslím, že určitě ne. Matika mi nikdy nešla. Tak 101. To se zdá strašně jednoduché, když si řekneš, tady když za minutu udělám 10 kliků, tak mám za 10 minut 100. Já jsem to přepis, tak jsem na začátku dělal 20. 15, 10, 5. Tak jsem zvědavý, kolik dáte za 10 minut kliků vy. To jedna mě přijde brnkačka, takže všichni nechce mě dělat víc jak 101. Takže čau.